Plzeňský kraj tradičně pořádá vlastní ples a peníze vybrané na tomto plese se tradičně věnují na dobročinné účely. Novinkou, která by se také mohla stát tradicí, je ples pro děti. Strašidelný rej. A kdo všechno na něj dorazí, jaká strašidla přijdou a jak si to užijí, na to jsme se přišli sami podívat. Já už nevím, jak se to jmenuje. Já jsem dneska za smrtku. Já jsem dneska za čarodějnici a budu strašit. Oblíkala jsem se sama a jsem za čarodějnici. Já se nejvíc těším na tancování. Já jsem za zombíka. Strašidel velkých i malých přišlo přes 700 a pochválit musíme hlavně rodiče, kteří pomohli s převleky a děsivým nalíčením dětí, ale mnozí se sami proměnili v čarodějnice, kostlivce nebo podobné bytosti. Hejtman Plzeňského kraje Josef Bernard, který rej slavnostně zahajoval, sice za strašidlo převlečený nebyl, ale už samotným nápadem na pořádání této akce určitě hlavně dětem udělal spoustu radosti. My jsme místo té tradiční mikulášské traktace, tak jsme zvolili strašidelný rej. Jsou tu pozváni rodiče s dětmi, vidíte za náma, že děti se na to správně připravili. Celý ten výtěžek za organizaci tohoto večera tak předáme mobilnímu hospicu, který se jmenuje Domov, který působí v Plzni. My jsme vybírali nějakou organizaci, která se hodně zaslouží o to, aby pomáhala těm, kteří to potřebují nejvíc, a zdá se nám to vhodné spojení právě s nimi. Bude se tu tancovat, bude se tu zpívat, soutěžit a musím říct, že máme vyprodáno, jak ta mikulášská akce, tak tento strašidelný rej, je o něj ohromný zájem od rodičů a že jsme dodatečně museli tisknout nějaké lístky. Strašidelný rej, který Plzeňský kraj uspořádal v Park hotelu, měl nejen pobavit a postarat se dětem o nezapomenutelný zážitek, ale byl také snahou přispět na dobročinnost a díky obrovskému zájmu o lístky se to určitě povedlo. Dostali jsme 30 tisíc korun, což je naprosto úžasná částka a pro nás to znamená, že máme vlastně na jeden měsíční plat pro sestřičku. My máme domácí hospic, takže se staráme o umírající doma, jezdíme po Plzni, po okolí, máme pacienty bez věkového omezení, takže se můžeme starat i o děti a nově nabízíme i terénní odlehčovací služby, takže i pečovatelské zase v rodinách. Jste připraveni? Tak jde na to, připravte se, nádech, a řeknu teď, tak všichni budeme připravit na teď. Nedělní odpoledne a podvečer si na strašidelném reji všichni užili. Děti si mohli zatančit, obdivovat triky a kouzla nebo vyhrávat drobné dárky za nejrůznější úkoly. A tak z Park hotelu určitě odcházeli nadšeně, stejně jako jejich rodiče nebo prarodiče. Velkou radost tak měl i pořádající Plzeňský kraj a hlavně obdarovaný hospic Domov, pro který jsou věnované peníze určitě důležité, ale ještě důležitější je to, že si kraj vybral právě je a ocenil práci, která je velmi náročná a málokdy veselá. Pro nás je to pochvala za to asi, jak dobře pracujeme, a moc Plzeňskému kraji děkuji za veškerou podporu, kterou nám doteďka udělil.